tichu duše, v hlubinách věčnosti, kde se čas ztrácí a prostor rozplývá, se odvíjí příběh, který přesahuje běžné chápání. Kdo vlastně činí ten první krok po oddělení na cestě dvojplamene? Je to mužská energie, která proráží mlhu, nebo ženská síla, co zapaluje znovuzrození? Vítejte na kanálu Probuzení, kde společně odhalujeme tajemství, jež staré civilizace ukrývaly pod rouškou zapomenutí, a poznáváme hloubky vlastní duchovní cesty. Dnes se ponoříme do jednoho z nejvíc záhadných a zároveň nejsilnějších témat spirituálního světa. Kdo dělá první krok po rozdělení v cestě dvojplamene? A jaké jsou skutečné znamení, že se blíží opětovné sjednocení? Dvojplamen, mystická symfonie duší, jejichž spojení bylo předurčeno hvězdami a které se přes všechny zkoušky a vzdálení stále táhnou k sobě jako magnety nebeského řádu. Ale cesta k znovuzrození není nikdy jednoduchá, je protkaná bolestí, pochybnostmi a neviditelnými pouty. Kdo tedy poprvé prorazí tu neviditelnou bariéru vzdálenosti? Je to vždy ta mužská energie, která podle mnohých mystických textů nese zodpovědnost za první krok? Nebo skrývá odpověď starodávná moudrost někde úplně jinde? V tomto videu se ponoříme hluboko do filozofie, historie i esoteriky dvojplamenů, odhalíme tajemství, která nebyla nikdy otevřeně sdílena, a zároveň nabídneme praktické vhledy, jak vnímat a rozpoznat pravé znamení blížícího se sjednocení. Připravte se na cestu, která rozsvítí zákoutí vaší duše a možná i otevře dveře, o kterých jste dosud netušili. Připoutejte se, protože právě teď vstupujeme do světa, kde každý krok má svou váhu a kde první krůček není jen pohybem. Je to akt odvahy, víry a nejhlubšího duchovního spojení. V dávných dobách byla lidská existence vnímána napříč dimenzemi a duše jako části božského světla věčně hledající své druhé poloviny. Pojem dvojplamen, Twin Flame, není novinkou, ale jeho kořeny najdeme ve starověkém Egyptě, Indii či Řecku. V Egyptě zosobňovali dvojplamenové spojení mužské a ženské energie, například Amon a Amaunet nebo Horus a Hathor, symboly věčné rovnováhy. Texty z chrámu v Abidu naznačují, že mužský plamen často nesl odpovědnost iniciovat znovu spojení, aby světlo mohlo proniknout temnotou oddělení. Tantrická učení Indie zase popisují Šivu a Šakti jako dvě poloviny jedné božské podstaty. Mužská energie zde často aktivuje sjednocení, ale pouze pokud je připravena a přijata ženská síla. Tak první krok není jen vůlí, ale hlubokým procesem rovnováhy a vnitřní transformace. V průběhu staletí však byly tyto pravdy zamlčeny, ztraceny nebo považovány za tajemství jen pro vyvolené. Dnes se díky probuzení a novým duchovním vhledům tyto starodávné moudrosti znovu objevují, aby nás vedly k pravému já a sjednocení dvojplamenů, symbolu celistvého duchovního probuzení. Filozoficky je cesta dvojplamenů i metaforou vnitřního spojení našich protikladů, světla a stínu, mužského a ženského, vědomí a podvědomí. To, kdo udělá první krok, závisí na rovnováze těchto sil i na duchovní zralosti. Tato cesta je posvátný tanec, zahalený tajemstvím a zkouškami. A právě dnes odhalíme, kdo skutečně proráží mlhu vzdálenosti jako první. Představte si dvě plameny, hořící jasným světlem, které jsou však od sebe oddělené temnou propastí. Tento prostor mezi nimi není jen fyzickou vzdáleností, ale hlubokým vnitřním rozpadem, který musí být překonán. Kdo je ale tím, kdo poprvé vyjde ze své samoty a udělá první krok na cestě k sjednocení? Ve světě dvojplamenů existuje obecné přesvědčení, že mužská energie je ta, která má odpovědnost za první krok. Proč? Protože je spojována s aktivitou, rozhodností a průlomem skrze temnotu, zatímco ženská energie
často symbolizuje přijímání, trpělivost a vnitřní práci. Ale co když je tato představa příliš zjednodušující? Co když skutečný první krok není otázkou pohlaví nebo energie, ale něco hlubšího, něčeho, co přesahuje dualitu mužského a ženského? Muži, představitelé aktivního principu, často musí nejprve projít procesem vnitřního uzdravení a stišení, aby byli schopni udělat skutečně vědomý a láskyplný krok ke své dvojplameni. Bez této vnitřní transformace je jejich pohyb pouhou reakcí ega, nikoli skutečným průlomem. Na druhé straně ženy, nositelky přijímání a intuice, mohou také podniknout první krok. Ale často je to krok jemnější, neviditelný na povrchu, založený na vnitřní připravenosti a uvolnění kontroly. Tento krok je často maskován trpělivostí a mlčením, ale uvnitř je to aktivní proces, který otevírá prostor pro muže, aby se mohl projevit. Příběhy mnoha dvojplamenů potvrzují, že první krok bývá výsledkem tiché vnitřní práce obou stran, jak muže, tak ženy. Je to jakýsi kosmický tanec, kde není jasné, kdo začíná, protože oba se pohybují současně na jiných úrovních bytí. Představme si to jako vesmírnou hru světla a stínu, kde první krok není jen fyzickým setkáním, ale záměrným posunem vědomí, kdy oba plameny začínají rezonovat ve stejném rytmu. Když jeden z plamenů udělá krok ven ze své komfortní zóny, druhý odpovídá a tak vzniká spirála vzájemného přibližování. Ale jak rozpoznat, kdy je ten pravý čas? Jak poznat, že první krok není jen touha ega, ale skutečná duchovní odpověď? Zde přicházejí na řadu znamení, subtilní synchronicity, vnitřní klid i bouře, která přináší jasnost. Tento první krok může být vnitřní i vnější. Nemusí vždy znamenat fyzické setkání, ale může to být hluboké emocionální nebo duchovní otevření, rozhodnutí odpustit nebo prosté uvědomění si vlastní hodnoty bez závislosti na druhém. V příští části se podíváme ještě hlouběji na to, co znamená čekání na první krok, jaké lekce s tím souvisí a jaký je skutečný význam mužské a ženské role v této posvátné hře. Na první pohled se může zdát, že první krok po rozdělení dvojplamenů patří výlučně mužskému principu, té aktivní síle, která proráží temnotu a činí rozhodnutí. Ale jakmile začneme zkoumat hlubší vrstvy, zjistíme, že celá dynamika je mnohem složitější a mnohovrstevnatější. Mužská energie v dvojplameni představuje nejen průbojnost a vůli, ale také zodpovědnost a schopnost nést světlo v čase temnoty. Mužská role v tomto procesu je jako strážce mostu, který vede zpět ke sjednocení. Avšak pokud mužská energie není vyzrálá, může být první krok jen projevem ega, touhy po kontrole nebo strachu z osamění. Takový krok nevede k pravému sjednocení, ale spíš k dalšímu rozdělení. Naopak ženská energie, často vnímána jako pasivní, má svůj vlastní silný a aktivní podíl v tomto procesu. Je to energie přijímání, intuice, ale i hluboké síly vnitřního léčení. První krok ženy může být skrytý, neviditelný pro vnější svět, ale velmi mocný. Může to být odpuštění, uvolnění pout nebo vnitřní rozhodnutí nepodléhat starým vzorcům. V ezoterických tradicích se často mluví o takzvaném vědomém čekání ženského principu, který není pasivitou, ale aktivním procesem připravenosti a naladění se na správný čas. Toto čekání je často podceněno, ale právě v něm se rodí ta nejhlubší transformace, která dává muži možnost přijít. Když oba principy dospějí k opravdové zralosti, jejich první kroky nejsou oddělené akce, ale souhra. Tanec, který nemá začátek ani konec. Je to jako když dvě řeky začnou proudit společným směrem, aniž by bylo jasné, která z nich začala první. Čekání na muže, aby udělal první krok, může být někdy zdrojem vnitřního napětí a frustrace. Historie nám však ukazuje,
že v některých případech právě trpělivost a vnitřní práce ženy byla katalyzátorem pro skutečné probuzení muže. Na druhé straně, pokud žena čeká pasivně bez vnitřního pohybu, může se spojení nikdy neuskutečnit. Co se tedy stane, když čekáme na muže, aby přišel? Mnohdy to vede k dalšímu odkladu, protože každý z dvojplamenů potřebuje zpracovat své vlastní stíny a bolesti. Proces čekání je však darem, který učí sebeúctě, sebelásce a pravému pochopení spojení, které je mnohem víc než pouhým setkáním dvou lidí. Mýtus o tom, že muž musí udělat první krok, je tedy spíš zjednodušením pro naše pochopení. Skutečná pravda spočívá v tom, že oba, mužský i ženský princip, musí být připraveni, zralí a naladěni na stejné frekvenci. Teprve tehdy se otevře brána ke skutečné dvojplamenné jednotě. Závěrem této části je tedy hlubší porozumění, že první krok je součástí většího kosmického řádu a že cesta dvojplamenů je především cesta vnitřní proměny, která nás učí milovat nejen druhého, ale především sebe sama. Cesta dvojplamenů je víc než pouhým příběhem o dvou polovinách hledajících znovu sjednocení. Je to odvěký tanec světla a stínu, mužského a ženského, aktivity a přijímání, vnitřní práce a vnějšího kroku. Kdo dělá první krok? Odpověď není jednoznačná. První krok není o tom, kdo je lepší nebo silnější, ale o tom, kdo je připravený a kdo rezonuje s pravým časem. Historie a starodávná moudrost nás učí, že mužská energie často představuje aktivní sílu, která proráží bariéry, ale zároveň bez zralosti může vést ke konfliktům a dalšímu rozdělení. Ženská energie, zdánlivě pasivní, skrývá sílu vnitřního léčení, která otevírá cestu a umožňuje skutečnou změnu. První krok je tedy výsledkem souhry, vnitřního růstu, vědomého čekání a hluboké připravenosti obou stran. Není to závod, není to úkol, který musí někdo splnit, ale přirozený proces, který se odehrává na úrovni duše i vědomí. Pokud čekáte na to, kdo se první ozve, nebo kdo udělá první krok, nezapomeňte. Cesta dvojplamenů je hlavně o vaší vlastní proměně. Každý krok, který uděláte směrem k sobě, je zároveň krokem k druhému. Vědomé naladění na svoji pravdu, sebeláska a trpělivost jsou klíčem k tomu, aby ten pravý okamžik mohl přijít. A tak vás dnes zvu k tomu, abyste se přestali ptát, kdo dělá první krok, a začali cítit, kdy jste na něj připraveni vy sami. Protože dvojplamen není o čekání na druhého. Je o tom být plně přítomný, otevřený a vědomý svého vlastního světla. Pokud vás toto téma oslovilo, nezapomeňte dát like, sdílet video a napsat do komentářů, jaký je váš vlastní zážitek s cestou dvojplamenů. Probuzení začíná uvnitř vás. Děkuji, že jste tu dnes se mnou, na cestě probuzení a hlubšího poznání.